Nechci být druhý pane, ale kluci zastavili, takže vypadá, že možná tu svou nohu tak někdo chtěl zapálit. Domeček ještě nezavřel, kdo nám zatím stojí, vypadá to, že moleniči asi ti použijou vysoko tlak, tak jak se to používá. Pro ty z vás, kteří jste ještě nic takového neviděli, tak vysoko tlak je to hašení velice účinné, ke kterému je potřeba minimálně městský hody, což třeba zrovna tady v Moleniči, nedej bože, když se tady dostáváme do města, tak je to velice účinné, protože pořád se dá u vás už a nezřejmě se nezapomíná ještě další případ na potím. Požáří se už se nám valí pána, to znamená, že zásah je prováděn a vidíte, že vrtu se povedlo zachránit Vítorovi, to je statika budovy, to je taková ta termofasáda, to je nějaká úplný. Takže teďka právě probíhá dohašování požářiště. Technika, která tady se dneska vystavuje. Hasiči z vodovodních hasičů z Hrádnice už to nechali. Tohle se opravdu zkust. Ani ne tak tomu, ale jako spíš přípravy. Takže slaňování z 25 metrů tady v Novém Měsíci a Saváš to 30 let právě probíhá. Vidíte, že je to takhle. A to mě doufám, že mě náhodou na té koušeně nic slyší, protože já vím, že to jde u hlavou do útěku. Pokusím se vyprovokovat. Takže po 15 let uvidíte ukázku ve podání z vodovodní gasičů. Ze studené loučky, kterým vás čeká požární útok. Zmíří ze studené loučky a to se vám předvede vnitřní oslavující výbor z vodovodní gasičů. Dávajte se. Okolní sbory i během té přestávky se měli vzhlednout v historické zásahu. Takže tady evidentně do základu už máme mnohem něco přijíždí, takže musí nás ještě pozor a proti na tom dojezdu.
Slovana. Potom se Thank you.
Tak někteří tady z vedovků jsou hodně červení, ale samozřejmě to bychom pro vás prvnitě.